Hvězdárna v Hradci Králové nabídla 9. května návštěvníkům pozorování mimořádného úkazu přechodu Merkuru před sluncem. K dispozici měly příchozí několik dalekohledů vybavených speciálními filtry. Úkaz nastává přibližně 13 krát za století a v Česku byl naposledy pozorovatelný v květnu roku 2003. Šlo tedy rozhodně o mimořádnou nebeskou událost. Historicky poprvé ožila střecha knihovny města Hradec Králové muzikou. Netradiční vystoupení tady návštěvníkům připravila česká skupina O5 a Radeček. Pódium pod širým nebem mělo svoje osobité kouzlo a příznivci této muziky si koncert užili. Vedení knihovny slibuje, že střechu objektu začne v následujícím období využívat mnohem častěji. Obecně prospěšná společnost Tyfloservisy letos připomíná 25. výročí své existence. K této příležitosti připravila pro širokou veřejnost přednáškový blok na téma prostorové orientace a samostatného pohybu lidí s tímto postižením a také vytváření bezbariérového prostředí. Souběžně s přednáškou proběhla v prostorách knihovny a blízkém okolí soutěž v orientaci a pohybu lidí se zrakovým postižením. Unikátní pohled se naskytl hradečanům během dvou nocí předposledního květnového víkendu u křižovatky Koruna. Stavaři tady v rámci rozsáhlé rekonstrukce vstyčili za pomocí speciální techniky 8 ocelových stožárů, které budou tvořit výraznou architektonickou dominantu města.